Sváťo, to je tak dobrý si projíždět jen tak večerní. Večer Jo, na no. lodi, viď? Jo, no. Sváťo, bacha, připrav se na náraz, tohle bude... Co se to stalo? Co to sakra je, pane bože? My jsme na opuštěném ostrově. Fuj, včera jsou tu odpadky. Sváťo, kde seš? Já jsem tady za A tebou, tady. jsem. Hele, tam je oheň. Jo, jdeme. Možná tam budou nějaký lidi, co nás budou chtít. Možná taky ne. Uvěřte vás. Co se to kdy... Jak jsem to mohl převlít ve vodě? Bože. A ty kostlivci už jsou tu 200 let a ten oheň prostě hoří a upalí. Bože. Není Já tu, se kouknu nahoře. je tu třeba Tady nic nějaká není. záchrana? Ne, tady vážně nic není. Pane bože, co budeme dělat? Ne. Já budu bradit, tohle se může stát vážně jen nám. No, už jsme tu 2 roky a museli jsme to celý nechat rozbombardovat. Tam za tou továrnou jednou prostě vybouchla a takhle letěl nějaký třep a bouchnul nám do toho. A my jsme zatím z cel postavili tohle. No, není to Je to doma. něco. Pořád jsme se tam nedostali, protože v téhle vodě jsou žraloci. Bože, tohle je tak nejlepší. Stačí Spíme. nám tady něco najít a pak postavit loď. Tady už nic nepostavíme. Tyhle krabice jsou prázdné. Šli jsme ve vodě plout. Nic, tak já jdu spát, Sváťo. Já taky. Dobrou. Co se děje? Co to je zase? Pane! Dělej, musím vystřelit světlicí. Ať to vidí. Prosím. Bože. On zatáčí. Pane, prosím, pane, tady jsem. Pane, dobrý den, pane. Dobrý den. Pane, prosím, zachráníte mě a mého kamaráda. No. A jako proč ne? Ne, pane. Aha. Ty jsi takovej. Že se nestydíš. Já jsem si dělal srandu. Vážně? Ano. Děkuju. A nebo možná jsem si nedělal srandu. Jsi takovej. Lidi dneska. Jdu zpátky spát. Dobrou noc. Tak. Vzali jsme to vážně. Se Sváťou jsme našli úplně všechno železo a jdeme stavět loď. Jdeme na to. Ja. Tohle vyjde. Takže v tamtý elektrárně to je, tam pracuje ten, co nám tu původní loď zničil. On totiž tam dal jeden blbý šroubek a my jsme si z toho železa postavili 2 žraloky, které dokážou už takhle vyzubit. Jsou sice kovový, ale myslím, že se můžeme pomstit. My se pomstíme. Tak. My se pomstíme. Jedeme do té elektrárny a tomu, kdo nám to udělal, se pomstíme. Musíme zjistit, jak se tam máme dostat. Ale hele, je to krásné. Já dokonce umím plavat strašně rychle.
v téhle elektrárně. Což znamená, když to celý objedeme, tak tady já takhle bydlím. A v tom mám takový různý dobrý pomocky. Takže jede. Musíme se dostat do centra Brookhavenu. Tam by to být mohlo. Tady to bude stačit. Můj žalok, sakra. Já se můžu takhle pod mapu. Jdeme. My se pomstíme. Takže, už jsem si sehnal i svoje auto, kde jsem se tam zaparkoval. A dokonce máme i svoje outfity. A tady, v mém domě, si vyřídíme další věc. Nebo můj domeček zanést nemůže, protože když tady uděláte, spadnete sem k trezoru. Ale máme tu i nějaký funkční věci. Například tahle. A když si na ní dám třeba tohle, dám na ní třeba tohle. Vidíte to? A Sváťa už asi tady. Sváťo, kde jsi? Už jsem připravený u auta. U auta? Tak pojď dovnitř. OK. No tady jsem, vidíš mě? Jak jsi tam dostal? Jo, asi takhle. Jo, pojď. Kam jsi zmizel teďka? Stačí skočit dolů. Tak, hej. Tohle půjde. Tak, ještě si vemu tady. Naber si, co potřebuješ. A to si dám tlumič, že by. No, aby to bylo tak. Tohle ještě světýlko. A dáme třeba takhle červený. Jsi připravený? Tak, ještě ne. A my jdeme na pomstu. Budu v autě. Tahle pomsta bude sladká. Za to, co nám udělal. Tak. Já jsem připravený, Sváťo. Já taky. Jedu. Protože tohle mu neprojde. Takže už jsme tady před touhle elektrárnou. Přesně vím, kde má být. Tohle prorazím. Tak neprorazím. Sakra. Bože. Co to je? Ne. Není možný. Já řídím, otevři. Ty otevřeno? No. To nejde, říkaj, to děláš problém. Já nevím. Počkej. To zkusím. Ja. Aha, je pistole. Tak nabídnu si samozřejmě. A my? Už vím, kde kudy se vloupat. Tady pojď. Stačí jít klasickýma dveřma, hala. Já bych nešel klasickýma dveřma. Tady máme žebří. My jdeme na pomstu. Takže dáme si to obětnout. Takový lidi. Já jsem si pamatoval tak. Trochu mi to tničové vlasy. Takže ano, jde. Ředitel je tady. Čau, Alfred. Poznáváš mě o Sváťu, který si na té lodi strašně mě ublížil? Jo, pamatuju, prosím, nech mě být, já jsem si jenom dělal srandu. A my si srandu děláme. PAU!